vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u minečtení, které je o tom věštit na záležitost, o které se chcete vlastně rozhodnout. Já jsem si tady přizval karty, řekněme nějaké hvězdy meditace. Teď mi úplně vyklouzlo z hlavy, jak se vlastně přesně jmenují a já bych se na to měl asi někde mrknout. Jenom si teď fakt nevybavuju přesný název. Hvězdné paprsky, ne hvězdné meditace, hvězdné paprsky. Tak, takže potřebujeme se rozhodnout o nějaké záležitosti a co bychom všechno měli do svého rozhodování zahrnout, to nám poví tyto karty. Tak. Vyberte si jednu z nich, která bude pro vás signifikantní, která bude pro vás hodně důležitá, která bude popisovat to, co tam u vás hraje největší roli. Vyberte si jednu, která je pro vás velkým chytákem, kde si myslíte, že to máte zpracovaný a vlastně nemáte. A vyberte si jednu, která vám bude pomáhat, která bude takovou tou červenou nitkou. Takže když jste si je takhle jednoduše rozdělili, která je která, tak teď já už budu povídat, co mi všechno chodí k těm kartám a vy si přihlížejte k tomhle tomu aspektu, jo? Takže hvězda proměny, síla transformace. Vůbec v téhle vaší otázce, v tom, o čem se chcete rozhodnout, je důležité přijmout nutnost své vlastní proměny a proměny svého prostředí a proměny svého života. Je to nutné přijmout proto, abych já s tím mohl jít nebo mohl jít tomu naproti. Já si to představuji docela tak, jako že jsem zvyklý zaběhnutý v tom svém životě, v tom svém domově, ku příkladu, kde bydlím. A možná tím prvním startovním bodem bude, že si nejdřív přestavím svůj domov. Změním zaběhlé zvyky. Teď jsem chodil do šuplíku pro lžičky, tady do toho prvního šuplete a teď ty lžičky vezmu, dám je do sklenice a jsou na poličce. Aby se vlastně narušily nějaké mentální struktury, které tam jsou, třeba už zažité dlouhou dobu, a možná, že s tím budete mít problém chvíli i vy, že budete do toho šuplíku chodit nějakou dobu, než si zapamatujete, že jsou na novém místě, a stejně s tím budou mít problém třeba i členové rodiny, mi chodí. Já se teď takhle zjednodušil, aby jsme to rychle pochopili. Může to být skutečně přeorganizování kuchyně, přeorganizování pracovny, přeorganizování svého prostoru v životě, kterým vlastně vyjádřím, že chci nějakou změnu do toho života. A co já vlastně dám do toho pohybu i v tom svém bytě, tak se dá do pohybu i energeticky, že se to vlastně rozšíří do mých energetických těl a spálí se tam nějaké bločky nevědomé, které tam byly. A ten život mi bude moct a přisunout o něco blíž ty možné změny a ty možné nabídky k transformaci. A já vlastně budu moct být schopen taky vystoupit z nějakých zaběhnutých kolejí a z nějakých svých přesvědčení, které mi bránily třeba vzít tuhle práci, nebo mi bránily jít tímto směrem, nebo mi bránily prožívat život tak, jak bych ho chtěl prožívat. To, co tady je jako druhé, je hvězda bdělosti. Buďte pozorní k životu. No a tady mi chodí pod touhletou kartou, že ta bdělost je potřeba udržovat. Možná tak jako v piš bylo to informace o té fuchsi a o té lampě, kterou je potřeba zažehávat ve svém nitru. No a já vám tady k té kartě mohu říct jenom to, co mi chodí. A to, co mi tady chodí, je, že je velký rozdíl mezi bdělostí a letargií. Že ta letargie se do toho našeho života vnese tak nějakým způsobem nepozorovaně. A my si myslíme, že jsme bdělí, ale vlastně nejsme. Že kdybychom byli bdělí, tak bychom na určité události nereagovali tak, jak reagujeme. Že bychom se nenechali vlastně
rozhodit nějakými změnami. Nevím, teď mi jako příklad chodí nová česká hymna, která proběhla éterem a která vyvolala mnoho emocí, i ve mně vyvolala hodně emocí, a tam jsem si uvědomil, že nejsem dostatečně bdělý v tom, co bylo skryté za tím poselstvím. A nějakým podobným způsobem vás může vlastně rozhodit něco úplně jiného zvenčí, pokud nebudete dostatečně bdělí. A jen si vezměte, kolik hvězd má ta ústřední hvězda na každém cípu, kolik bodů bdělosti tady vlastně je a jak se to vlastně odráží v tom celém geometrickém útvaru. Můžou tady potom být třeba také dva světy, které se třou plochami, styčnými plochami o sebe. A možná, že tam vzniká i nějaké jiskření, ale já můžu být bdělým pozorovatelem toho. Nemusím to nutně považovat za hrůzu, nemusím to považovat za něco špatného, ale naopak to můžu využívat k tomu, abych rozžhnul svůj vlastní život. No a jako třetí, tady máme hvězdné těleso ikosaedr, element voda, takže voda pro mě znamená spojení se svými pocity mnohem víc, než vlastně jsem. Měl bych být ve spojení se svými pocity neustále. A teď mi tady i chodí, že někteří lidé mohou být dlouho zaseknutí, když si nedají koupel, když se na hodinku, na dvě nenaloží do vany a nenechají se uvolnit to energii té vody. Že ta voda samozřejmě smívá takový balast, který se na nás nabalí v průběhu dne, jako myslím energetický balast nebo elektrosmog nebo cokoliv. A očekávání druhých lidí a podobně. Mně přijde, že ta voda jako taková tady může být velmi dobrým pomocníkem a taky mi přijde, že ta voda může u některých z vás nastartovat změny v životě, co znamená začít chodit plavat, pokud máte třeba bazén poblíž, nebo pokud máte bazén doma, jít si do něj zaplavat, nebo pokud se nesprchujete každé ráno, začít se sprchovat každé ráno, nebo pokud jste doteď odmítali to vlézt před spáním do sprchy, možná je na čase to začít dělat. Možná málo pijete, začít víc pít, dodržovat pitný režim, možná je tu dalších x způsobů, jak se spojit s tou vodou a ta voda samotná může být pomocníkem. A zároveň ta voda říká, jakým způsobem reagovat vlastně na to, co přichází do cesty. Takže vy se nebudete zaobírat tím, co přichází do cesty, ale budete se zaobírat tím, abyste byli jako voda. A voda potom přirozeně naplňuje hlubiny, obklopuje překážky. Co dělá ještě voda? Může se vypařovat. Co dělá ještě voda? Co vás napadne? Že rozvíjejte v sobě vědomí vody a v tom způsobu reagujte na to, co přichází, aby to nebylo, že zvolíte třeba energii ohně. Jo? Takže tímhle způsobem zapracujte s tím, o čem se rozhodujete. A když se podíváme jednou kartou na to, co to přinese, tak je tady ještě tajemství. Máme tady hvězda tajemství. Takže nemusíte vědět, jak to dopadne. Nemusíte vědět ten výsledek. Přijměte fakt, že v tuto chvíli tu pro vás není odpověď a z toho důvodu, aby to byla pokora před osudem, pokora před životem samotným a že i život samotný může mít nějaké tajemství a není důležité ho vyškrabat a není důležité znát odpověď na každou svoji otázku, je mnohem důležitější proměnit sám sebe, zůstat bdělý a být ve spojení se svými pocity. Ta hvězda tajemství potom může vyjevit něco ve správný čas, anebo taky nemusí. Může to zůstat tím tajemstvím. Tak jo, a my se uvidíme příště. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri Bansuri, Machalová Žaneta, Šustr Marlén, Šulcová Iveta, Svoroňová Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá Jarmila, Císařová Zuzana, Cerelová Helena, Duvková Vladislava, Ederová Vendula, Filařová Martina, Frídecký Robert, Gregorová Vladislava, Chotašová Bohdana, Jánošíková Martina, Kalincová Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózéšová, Libušan Gová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová,
Kolbánová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.